se rozsledit. Tady je další videjko. Je to vlastně tutoriál, jak udělat facebookové stránky. No, to je velmi jednoduché. Stačí si najít, jenom prostě si uděláte nějaké konto, které vlastně už máte, ale prostě si to nějaké stránky. Takže dáte vlastně vytvořit reklamu a poté dáte tady máte jakoby krok první, vytvořte facebookové stránky. Jak to vlastně máte? Toto, vytvořit stránky, takže ty máte jakoby této 6 ikonek. Já dám zábava. Jméno. Lol. Takže vlastně takto. Potom na to souhlasím s dokumentem, tak dále. Jo, ještě kategorii, tam třeba dejte, já nevím, co chcete. Třeba například filmy a zábava. Začínáme. OK. Začínáme. Já jsem mám z bugy. A tady máte potom takovéto 3 ikonky, které tady máte profilový obrázek o stránce a aktivace reklamy. Reklama je za peníze, takže vám to doporučuji vám to, ale to jako docela drahé, takže jako záleží na vás, jo? Takže narád z počítače. Třeba tady obrázky. No třeba tohle, a tam takhle dám obrázek na nějaký. To je prostě takový, jsem dělal nějaký blbý retardovaný obrázek, no. Potom dáte další o stránce, takže teď třeba napíšete lol food je o tak. Prostě jasně, bytalce stránka, můžete tam třeba napsat, že taše stránka je o nějakým kanálu YouTubeovým, který prostě má takovéto, hotovo. Tady bude tato stránka, tak dále. Asi ne, já myslím, že to asi nebude vaše. Možná jo, já nevím, záleží na vás, jo. Potom dáte uložit informace. Aktivace reklamy. Takže reklama je opravdu za peníze, nedělám si z vás prču, to je fakt za peníze. Takže dáte přeskočit, kdo chce. A vlastně už ta stránka je hotová. Teď potom dáte jenom nějaké tyhle věci, bla bla bla. A už jsou vlastně hotové ty stránky. Takže to je velmi jednoduché. Takže to je ode mě vše a zatím čau čau.